Zdravím všechny diváky a posluchače našeho povídání na kanále Probuzený člověk. Dneska tady máme druhý díl s Elemírem Erosem. První díl shledal spoustu, spoustu pozitivních ohlasů. A chci ti moc poděkovat, že jsi přišel na další díl. Jak se máš? Já ti zdravím, Tomé, zdravím všechny posluchače. Přeji vám krásný večer. Mám se skvěle. Vypadáš trošku... rozsekaně, ale. Na první pohled. Blbej <laughs> <laughs> Jestli tě můžu poprosit, malinko pojď blíž. My jsme první povídání vlastně pojali ještě v roce 2021. Byla tam ta jednička, teď už je rok 2022, je tam dvojka. A ty jako věštec, uh, mohl bys si se naladit na tu dvojku a třeba nám jako říct, co nás bude čekat? Co v číslo dvě. V tomto roce? Ano. No. <laughs> Eh, rok 2022 je s jedným slovem, týká se to lásky, nebo nebe se otevřelo a poslalo tu pravou lásku na zem. Týká se to vztahu a člověk by neměl být sám. Takže tento rok, ten, kdo je sám, tak potká tu pravou příznivou duši. Rok z přízněných duší. Ano. To je krásný. A ten loňský rok byl takový víc transformační. Ještě, ještě jsme uh, spoustu věcí si čistili, uvědomovali, přicházeli na ně a tak. A tenhle ten rok říká, že je ve znamení lásky. A láska, já si, si dovedu jako říct, že je to věc, kterou chceme všichni. Tamhle koukám zrovna na knížku znamení lásky. <laughs> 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 Takže není to náhoda. <laughs> není, ale Náhody neexistují. A, <laughs> Když je to ve znamení lásky, tak by měl být i víc toho míru a, a pokory a, a těch lidí, jakože se budou mít i víc rádi jako společnost se i budeme dávat dohromady, nebo čistě je to o těch párech. Jenom o těch párech. Jenom o těch párech. A ten teror, nebo jak to nazvá, tohle z toho období, co tady teďka máme, tak to bude pokračovat ještě? Ještě ano. Malou chvíli ano, protože lidi si neumí ještě do spoustu věcí připustit a uvědomit si, že. To, co se vlastně děje po celém světě teď, tak je to. Jak to nazvat? Není to čistý, je to vypuštěný z temnoty. Protože temnota vlastně teď jako, dá se říct, že sílí a sílí víc a víc. A ovlivňuje vlastně s tím lidi, aby šli jeden proti druhému a uvěřili vlastně věcem, které nejsou pravdiví. A ten člověk víc uvěří nebo se posune k tomu zdýmu nebo té temnotě víc než lásce. A proto už nahoře nemohli koukat, tak zasáhli. A lonský rok byl to, jak si řekl teď Tome, aby jsme si spoustu věcí uvědomili, přehodnotili, tam byla ta jednička, to je vlastně člověk sám, aby nabyl tu svoji vnitřní sílu a hlavně se uzdravil, aby nedělal blbosti. No. Abychom si uvědomili možná, jaký máme ty hodnoty životní, tak. priority, aby jsme se nehnali za těma majetkama, za těma povrchníma věcma tolik, ale šli víc do sebe. Ano. Já musím říct, že ty ohlasy, které na tebe přišly z toho prvního povídání, takže na to navážu, byly skvělý. A zároveň se přihlásilo i několik, no, několik zájemců, nebudem říkat ještě kolik, ale, ale, jsou tam ohlasy. A už jsem tě viděl i třeba s nima volat a jim se nakonacitovat na ty lidi přes telefon. A dokonce za tebou i budu prozradit, cestovali kolik odhadů, nějakých 800, tisíc kilometrů. 12. do dokonce. No, tak to je, to je dálka, opravdu. A uh, bylo to teda za účelem, že se někdo chtěl vyléčit ano. a odstranit nějaký zdravotní problémy. A když slyšel se jsem do telefonu, ano. že se dokonce se tam dokázal naladit, jaký bere různý jako medicamenty a tak dále, to bylo hodně zajímavé pro mě, protože nebylo to předem nějak domluvený, ale uh, fungovalo to. Tím chci říct, že vlastně jako. Tobě stačí opravdu přečíst si třeba nějaký krátký jako komentář, nějakou poznámku od člověka s jménem a už se dokážeš naladit na toho člověka, čím, čím má ten problém, co potřebuje řešit. Mě stačí kolikrát jenom hlas, když mi řeknou dobrý den a už mi co jde. Mm -hmm. hmm. A no? Takže ty lidi, co za tebou přijeli, byli moc spokojení? Věřím, že ano. Protože přijeli v pátek na večír a opravdu na otočku. Seděli u mě asi hodinku. A zase jeli zpátky. A zase jeli zpátky. Mě to jako moc zmrzelo, protože jsem jim nabízela, aby přespali a oni sice nemohli kvůli dětem, že mají děti doma. A je pravda, že mi volají od toho dne asi každou druhou hodinku Fakt? a dávají mi zpětné vazby. Ona... Takže to je náročný pro tebe teď už, ale... Ano, nemám no, svůj klid. Tak, tak, já bych řekl. No. Ale jako jsem rád za to, vážím si toho. No a vlastně to můj úděl, no. Nic neudělám. Já jsem rád, že vlastně ta holčina, která přijela, holčina je 29, víc nebudu prozrazovat, prodrazo v 15 letech něčím prošla vlastně nějakým Nějakou nemocí, dá mm -hmm. říct. A vlastně do pátku jí nebylo pomoženo. Mm -hmm. A kolik let třeba takhle s ním jako bojovalo? Říkám, od, od těch 15 od těch 15 let. A to je dlouhá doba. Do. A může si to dovolit vlastně, že i si platila soukromí doktoři a nikdy nic v životě nic nenašli. A bála se chodníka, že vlastně zemře a nechá ty děti, děti jako tady samotný. Ale jedno vám prozradím. Já se nikdy neptám lidí, který mi volají, napíšou, nebo když osobně chtějí přijít, jak ke mně přišli. Já to nedělám, protože říkám, já nějaký reklamy nemám, nemám vůbec svoje stránky, nic. Tak to cítím, protože ten, kdo má ke mně přijít, tak tu cestu si najde. A já mám dojem, že to je to správný říkám, jsem tady pro celý svět, pro všechny lidi. Takže ty cesty jsou. A ta holčina mi řekla, že už pár let se modlila k Pánu Bohu, ať ti pošle někoho nebo nějaký zásah nebo nějaký bod, aby se z něčeho chytla, žádala o uzdravení. A po tolika letech, vlastně, je to asi před týdnem nebo před 14 dními, tak když opravdu plakala prej a prosila Pána Boha, už byla na dně, bez naděje, tak z ničeho nic, když se jí zapnul počítač, který byl vyplý, a ukázala se jí moje fotka. Mm -hmm. Tohle bylo od Boha, to byl zásah vlastně pak se dostala k našemu tomu prvnímu povídání. Povídání, ano. Tak si to pocítila a rozhodla se, že za mnou jede. I když prý bojovala, bála se něco jí říkalo. Jezdi, nejezdi a řekla, že nemá co ztratit. A je ráda, protože přesně jste mi řekl, když ode mě odjížděla, za kolik hodin ucítí uzdravení a ono se to stalo takže mě je vlastně vděčná. Takže proto mi teď furt volá. <laughs> Děkujeme a uh, její příbuzenstvo žádá taky pomoc. Takže jsem za to rád. Ale jak říkám, není to moje záslova. Je to záslova Pána Boha. Hmm. Bylo tam další příběhy lidí a uh, hodně se tam opakovala právě třeba ta láska nebo ty vztahy. Uh, Řešil si něco dalšího třeba teďka v posledním měsíci, něco takového? Skoro každý den. Každý den. den. Tak to, je, to jsem se špatně zeptal. A je nějaký příběh, který by si ještě dokázal, mohl aspoň bez jména prostě anonymně pozdílet, hmm. aby to nikomu neublížilo, ale zároveň to mohlo třeba otevřít oči ostatním, co se na to budou koukat? No, počkej, jestli který vytáhnout. <laughs> Napadá mě jeden, nevím proč. Je to, je to asi možná měsíc, je pravda. Když mi volala jedna paní, která první napsala, já jsem se jí teda ozval. A... bylo to téma, jestli ona má opustit manžela nebo ne. Tak to je složitý téma. A já ty věci opravdu nerad dělám, že můžu, abych zasahoval nebo ovlivňoval člověka, protože to se nesmí ale ta paní opravdu plakala mi do telefonu, že už několik let vlastně se trápí a myslí si o svým manželovi cokoliv, co jí ubližuje. Ona měla pravdu, cítila to dobře, ale neměla to potvrzení. Já si mi řekl, že jak poslechne svoje srdce a ať se vydá s tou správnou cestou. Ať si změní celý svůj život a dopustí i práci, a se odstěhuje. A pokud to ona udělá, tak teprve ji potká ta pravá láska, kterou ona si myslela, že celou dobu má, ale neměla ji, protože ten manžel jí vlastně trýznil. Ona se bála to udělat, ten krok. Asi pak po tom rozhovoru vlastně po 14 nech mi a řekla teda, že to udělala a já jí říkám, a teď nikoho nehledat. Ani nic nelitovat, že se to udělala, že zůstanete sama. Teď se dejte do pořádku vy sama, uzdravte se a pak vám všechno půjde. A už má novýho přítele. Po měsíci. <laughs> tak ono se často říká, když se takhle střídají ty partneři, jakoby zalepíme nějakou díru, která tam je někým novým, možná mi dáš zapravdu, možná ne, že jakoby to není vždycky úplně to nejlepší. A může tam přijít právě člověk, který potom se stane takovým tím převozníkem, že nás převeze z jednoho břehu pomyslního na ten druhý a zase nás nechá, nechá nás jakoby samotný. Jo, vlastně využije nás, jo, nehezky de facto. Ale je to, je to potřeba tohle mít, anebo opravdu být chvilku sám, nevím, klidně tři měsíce, půl roku, rok, abych si uzavřel ten předchozí vztah, abych si uvědomil víc, co chci, koho chci. Ty hodnoty zase jsem se vrátil víc do sebe, protože já si myslím, že ty odpovědi každý z nás sobě má, pokud se zná. Já bych se neuzavíral, neuzavíral sám do sebe, určitě bych to nedělal, protože je to špatný nejenom pro ty druhý, ale hlavně... Neuzav, neuzavřel jako předvostatníma, ale podíval se do sebe, takhle to myslím. On stejně nepozná sám sebe. On tam nenajde nic. Ty lidi, kteří jsou nám dány, i kdyby to bylo na pět minut jenom, tak to není jenom, že on pro nás, ale i my pro něj, to vzájemný, aby jsme mm -hmm. něco pochopili, uvědomili si naše chyby, nebo naše, na, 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 to dobro naše. A vlastně jeden druhýho učíme, ukazujeme, vlastně je to jako jakoby zrcadlo. Jo? Co děláme špatně, co děláme dobře. A ten člověk, když odchází, tak skončila ta jeho cesta k nám. A on jde dál. Nikdy, to, neznamená, že nám byl dán ten pravý pro tu lásku, který s náma bude umírat. Jak se říká, láska až do hrobu. Ne, to člověk vycítí úplně jinak. A opravdu, tady ten rok je, že budou... Já už cítím, že pár lidí našlo svoji přízněnou duši, teď koho najdou nebo potkají, tak opravdu jsou ty pravý. Ale záleží na nich. Protože já umím pochopit to, že jsou zranitelní, jsou bolaví předešlých životů nebo vztahu takhle, nebo svého vlastně nějakého života. A když jim přijde ta pravá láska nebo ten pravý člověk a je úplně jiný než ty druzí, tak se ho bojejí. Co to je? Protože to neznají. Neznají tu pravou lásku tak začnou vrtat, zkoumat, hledat nějaké chyby. A já to neberu za zlý, protože jak už jsou bolaví, tak už vlastně nechtějí, aby jim bylo ublížené, aby zase měli oči pro pláč. Ale já bych vám dal jednu radu. Mějte tu náruč a to srdce otevřený. Protože láska je štěstí, je radost, je uzdravení, a když ten člověk vám ukazuje víc, jako náklonosti k vám, on to nehraje, on to tak cítí a proto tak koná. A ještě jedna rada pro vás. Slovo miluju, lásku a hlazení 24 hodin. Nevěřte tomu, ten člověk musí konat. Činy. Ano. Činy. Ano. To už jsem se dávno boučil, taky z předchozích vztahů, <laughs> že pokud někdo dokola říká, jak tě má rád a tohle a tamto ale nejde do té hloubky, skutečně jenom mm. je to povrchní. Tak a ty činy tomu neodpovídají, tak to tak nemusí být. On si to může jako i sám nalhávat ano. a není to opravdový. Ano, ano, jenomže, víš co, to má lidi některý potřebují to pohlazení. Já ho potřebuji taky, třeba pětkrát za den, jo. Ale není to důkaz. Já taky můžu jít ven po ulici a hladit člověka na, počk na počkání koukoliv. jo. A říct mu, jste mi sympatické, já vás miluju. To, no, to děláš, ne? Já vím, dělám, no. No, dělám ale tak u mě to je trošku jiný. Já právě takový lidi vím pochopit, který to potřebují nebo vyžadují, že to je jakoby pro ní důkaz, pro ně pohlazení, nebo to slovo, slovo tě. Proč ne, ale příliš to škodí. A pokud vám Člověk, kdo nic přijde, takhle když přijde, ale nevím, někdo z práce, je unavený, jo, protože má náročnou práci a ještě vám uvaří v noci a bude s váma jíst jenom talíře. Hmm. Tomu říkám pravá láska. No, to je moc hezký, hezký jsi to vysvětlil. Já bych se ještě chtěl vrátit trošku k tomu, k tomu převoznictví, Vlastně se tomu taky říká, že jako je to taková citová vražda, že vlastně toho člověka my jako tak podrazíme a tak ho zlomíme, že vlastně on přestává věřit i těm dalším a opravdu si to srdce jako zavírá tímhle negativní zkušenosti, A když se to obzvlášť, když se to opakuje a může si přijít dost jako dost zneužitéj, nevěří už potom na tu pravou lásku a tam už potom začínají být třeba i nějaký psychický problémy, protože prostě je zklamaný hodně životem. Jo. I přesto si myslí, že takový lidi by nám měli chodit do života a pořád nás jako někam posouvat? Ano. Jo? ano. Sám jsem s tím prošel. Vím, jaký to je. A ten pravý se najde, víš jak? Že si dá tu práci a to, že srdce, zůstane. a to ti otevře. Uh, já vám řeknu asi, nevím, Nevím, jestli to vědějí lidi nevědějí, ale řeknu asi to je teď taky možná něco novýho. Mm -hmm. Že srdce má sedm zá, zámku. Mm -hmm. A ten člověk opravdu, který k vám patří, tak si dá tu práci a postupně vám ten zámek otevře. On je ten klíč. My jsme zámek on je ten klíč a zase je to i naopak. On vám otevře důvěru otevře vám, abyste se mu otevřeli a vlastně byli sami sebou, nebáli se mu říct cokoliv. Potom, když je někdo vlastně nemocný z těch předešlých rozchodů a už opravdu se bojí, tak si dá i tu práci, že vám otevře i tady ten zámek a on vás vyléčí. A Nejvíc je tam důležitý, když pocítíte v tom srdíčku taký to hřejivý. Nebát se toho, ale jenom poděkovat a přijímat to, protože se vám otevírá ta pravá láska. A pak už vlastně se odemkne to nejdůležitější, a to je to milování. Zemlovaná je krásná věc. Je to takový poblouzněný, takový ten chtíč přitahování a různé věci. Ale pak to vyprší a člověk si myslí, že už je konec ty lásky. Že už to necítí. Nebo ten a myslíš, že vždycky ruch... to vyprší? Ano. Je to taková ta, takový je to, to poblouznění. Ten lektvar, který prostě chvilkuje a u někoho to jsou tři měsíce, u někoho ano, půl roku, ano, u někoho já rok. Jsem, já jsem to třeba měl rok, opravdu rovku se, tak jsem si myslel, že jsem taky už šílel. A ono je to fakt, je to krásný. Ale potom... Přijde, přijde den uvědomění, že to je málo tomu životu. Ale ten člověk musí s váma sdílit i to špatné. Třeba když vám mě špatně, nebo to řeknu asi voškivě, když budete zvracet a on je u vás, vedle vás, zadrží vám tu hlavu, nebo aspoň za to, za to rameno, nebo ještě jiný, nechci být neslušný, <laughs> jiné věci. Prostě a jim, všechno. Prostě všechno a jemu to nevadí. Jo, prostě to, co jiný nedávají, právě, tak nejsou ty pravý. A ten, když to dá ze vším, když. Nemůžu najít to slovo. Prostě když ten partner nás přijímá takový, jaký jsme i nejsme. Přesně tak. Za všech okolností. A za vším hm. A když mu člověk vlastně voní ve všem, asi to řeknu takhle, tak je to ten pravý. Mm -hmm. To člověk nemůže hrát, to nejde. Teď by si mohl poradit posluchačům a divákům, kde se mají seznamovat s tou spřízněnou duší. Ona přijde sama. Nehledat. Tak pojď, příklad, počkej, to si vysvětlíme, mm -hmm. jo. Takže je třeba nějaká paní, co je, já nevím, plácnu pět, osm let sama a čeká doma, že na ní někdo zazvoní a bude tam stát ten pravej. Pokud vím, tak tohle existuje jenom ve filmu. No ale to je i v realitě. Není. Dobře. Ještě to upřesním, ta paní chodí do práce stejnou cestou, potkává stejní lidi po té cestě a v práci taky má stejní kolegy. Nemá šanci jakoby někde na té cestě, kam chodí, přesně, někoho nového jako objevit. Ano. Co by takový člověk měl jako víc dělat? Nebo jak tomu mají naproti? Nic. Prostě doufat, že to přijde. Věřit, věřit na vlásce ne. dál, opravdu, i, I když je zraněná, tak ale věřit. Právě říkám, že nemí ty obavy a neuzavírat se, protože vlastně i když tam bude ten pravý, tak ona to neuvidí. Ona je slepá, hluchá a vlastně <coughs> nemá ty pocity, to vnímání, jo, ten cit na tu lásku. Uh, takže neuzavřená, otevřená v těch věcech a věřit opravdu, že ta láska je už na cestě, že k ní přijde sama, i když ona jiný ty cesty nezná, tak jak říká, že cestou jenom vlastně vleze na tramvaj, vystoupí před prací. Nebo chodí pěšky. To je nebo chodí pěšky. No, no. do stejného obchodu, tam jsou ano. stejní prodavači, stejní jo. lidi tam nakupují. A zrovna tam může být ten pravej. A zrovna tam jednou zabloudí někdo jiný. Třeba. Tak, a, nebo může a teď, může... když ho tam teda uvidí, tak jako má jako oslovit ona, nebo, nebo už počkat, až osloví oní. To poznáš. Víš, jak to poznáš na tom druhém? No jak? Zářej mu oči. Aha. Jinak, než když se dívám teď na tebe. Jo, a i když tam by byl ten prodavač, který ho zná, nevím, rok, jo. Ale ještě nepřišla ta doba. Nebo, nebo ten, ten správný den. A já nevím, něco bude stát před ním a najednou uvidí, že on má jiný pohled. Takový zvláštní, divný, trošku, trošku něco to je mezi strachem a něco jako, že vás to přitahuje. Nějaký napětí tam. Může ano, mít? ano, ale on to vidí i i v ní třeba. Aha. No, to je vzájemný. To není, že to má jenom jeden. Pak mu ona třeba zaplatí, odejde, ale už ho má v hlavě. Mm -hmm. Co to bylo? Co to je? No a na podruhý vlastně on může oslovit, třeba jak se máte. Už vás někam pozváte. Kdyby ho chtěla oslovit tam, ona, tak může proč třeba ano. vysype košík a on jí pomůže sebrat. Ano, ano. <laughs> Slyšel jsem taky takový. Jo, jo, existuje Vysi, to. Jo. Ano. Takže já nemůžu moc prozrazovat, já jenom chci říct, že vlastně opravdu tady ten rok je, aby lidi nebyli sami, aby potkali tu přízněnou duši, opravího partnera, což opravdu, já cítím asi, že po celém světě už tak tisíc lidí už to našlo. Opravdu po tom novém roce už to mají. Tady u nás nebo celkově? Celkově, cítím to celkově, mm -hmm. což si myslím, že to za krátkou dobu je hodně. A dějou se, dějou se každý den takové věci. Protože nahoře zasáhli z toho důvodu, aby lidi byli šťastní a šířili tu lásku a byli spokojení, protože samota je špatná věc. Až samotu nemám rád. Na chvíli je dobrá, že člověk třeba vyspí v klidu, nebo si přečte knížku, nebo podívá se na film, a tak všechno. A čo, má čas se věnovat sám sobě. Ale samozřejmě ve dvou to to lepší. Ten, ten život může být hezčí. Přesně, přesně tak. Už jenom to, že vedle tebe někdo je, i když budete oba dva ticho, bude to do zdi nebo na mobilu, to je jedno. Ale víš, že tam nejsi sám. Mm -hmm. A to je taky láska. Uh, co se týče toho zdraví ještě, existují nějaký podle tebe věci, které by nám teďka mohly pomoct, například třeba navštěvovat nějaký svatý místo nebo v něco víc věřit? Můžu vám doporučit jedno místo. No. Zůna včera jsem tam byl už asi po třetí. Kostel. Mm -mm. Ne? Jestli vám něco říká panenský týnec? Je to, loun? to Něco mi to říká, asi jsem jel okolo. Mm -hmm. Já bych to doporučil všem lidem. Víc vám neprozradím. Nechci nikoho ovlivnit, ale doporučuji to. Mhm. Tam najdete, tam to je malá vesnička, snad to má asi 10 domů, víc ne. A je tam opravdu zázračné místo, a když do něj vejdete, tak cítíte ty energie. Je tam jedna část, která se týká lásky, druhá část je tam uzdravení, třetí část je, kdo opravdu nemůže nebo má problémy otěhotnět. A ten největší bod toho místa je uprostřed. A tam pocítíte, jak vás hladějí anděle. Mm. Já jsem to nečerá včera sněžilo, bylo mlhavo, jsem nečekal, že tam budou nějaký lidi a bylo narváno. <laughs> Takže opravdu to bych doporučil všem. Tam, mm. A tam vlastně už jenom člověk, když vejde, tak si uvědomuješ. Opravdu nikoho třeba bude bolet hlava. Místě, ale když vejdeš, tak to přestane, ale uvědomíš si. Jo, chce se ti plakat, jo, a si řekneš, já nevím, já jsem magor. Jo, já dělám tady tu chybu, nebo si myslím, že to je, takhle je to úplně jinak. A opravdu tam lidi odcházejí s úsměvem, s radostí. Jo. A... si líbí tam, když jsem tam byl v létě, tak tam je trávník vlastně v tom místě a mi si líbili, že ty e, rodiče tam nejsou svoje děti, jo, oni si tam hrajou, chodí, lezou po čtyřech, jo, a je to opravdu něco nádherného. další z dotazů, co mi přišel, a ten se taky opakoval, tak bylo, jestli budeš dělat v letošním roce nějaký besedy a budeš jezdit po Česku. Mám to plánu. Jo, že bychom jako udělali nějaký harmonogram, já ti s tím samozřejmě pomůžu rád. A kalendář akcí takový a navštěvovali bychom větší města, pak třeba i ty menší. Já bych je tam vždycky odvést třeba. No, pokud, pokud a... můžu zasáhnout do rozhovoru. Ano. všem posluchačím říkám, tlačte na Tomáše. On je můj manažer. <laughs> takže <laughs> tak, ne, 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 je ve to velkých pravda. Velkých pravda. <laughs> takže opravdu, je to na něm. Já, ne, já to ještě uvedu <laughs> na pravou míru. Já nejsem úplně manažer tvůj, ale jsem člověk, který tě snaží Prové tím digitálním světem. Protože to pro tebe jakoby není. To cítím, že ty jsi radši v tom fyzickém. Ale samozřejmě rád pro tebe nějakou stránku takovou vytvořím, kde se domluvíme, kde tě lidi budou moc prostě navštěvovat. A protože ty dotazy chodí přes moje stránky, tak se o tom dozvídám, že lidi ti skutečně tohle píšou obtaj se. Každopádně, uh, takže lidi se vlastně můžou těšit, že třeba navštívíš právě jejich místo a Potkáš se tam s nima na hodinku, na dvě, na tři, jak to budete cítit. A pobavíte se o všem, co ty lidi třeba bude zajímat. Je to tak? Ano. Mám párkrát takový sešlosti s těmi lidmi. Byl jsem v Havířově, tam byl taky velký ohlas. Byl to tenkrát před Vánocem, asi pamatuju. A ty lidi zůstali vlastně, dá se říct, kamarádi, si dodnes. Je to asi dva, tři, třetí rok, to je. Chystal jsem tady v Praze velký vystoupení, to je pravda, bylo vyprodáno asi 300 stupenek, jenomže zasáhla, ale nic. Pozor na ty slovíčka, nesmíme to tady říkat, vystřihneme. Takže zasáhla ta nepěkná věc ano. a byl konec. A byl konec. Zazvonil zvonec. No, to je nemilý. Každopádně zase tě to posunulo na nějakou jinou, jinou stránku a holce tohle realizovat asi nemělo, nebo díváš se na to takhle, že... Všechno špatně i pro něco dobrý? Ano, že přijímám, přijímám to špatný, že to je vlastně tak daný, že to tak mělo všechno. Možná proto bychom teďka tady třeba spolu neseděli, protože by si se věnoval úplně jiným věcem a, a dál by si vlastně na tom internetu nebyl vidět, protože ty na tom internetu nejsi moc vidět, no. že jo, teďka v poslední době. Uh, no, tak jo. Takže co bys ještě chtěl posluchačům takhle zkázat? Pokud by chtěli nějak poradit, pomoct v něčem nebo něco vědět, co je čeká, Vyvěštit? Uh -huh. nebo co se týče zdraví, ať se nebojí, ať píšou. Ten čas si vždycky udělám a rád pomůžu. A prozradím vám ještě jednu věc. Dnešní den je osud pátek se otevřelo nebe a byla poslaná láska, bylo to v 7 hodin, nebo v 19 hodin večer. Dneska se uzavírá, protože už je dost na zemi. A dnes začíná ve 20.00 osud na zemi. Proto říkám, že každý člověk potká tu osudovou lásku, tu pravou, nebát se toho. Hlavně nekoukejte na vzhled, ten není důležitý. Ano, musí ten člověk být nějaký milý, sympatický, něčím vás musí zaujmout, to je pravda, ale koukejte na to vnitřní krásu a jaký má srdíčko, to je víc, než když budu vypadat s z časáku. Hmm. Je to jenom obal. Když si koupíte, já nevím, třpitivou věc, nebo pozvácenou věc, tak s časem vám taky se očnutí a ten lezí je pryč. Takže krása na není všechno. To je pravda. Je to jako s tím oříškem, který může mít hezkou slupku a když ho rozlomíme, tak vevnitř mu bude schnělej. A podobně to může být i u některých osob, které se můžou navenek tvářit, jak jsou krásní, přitažliví, ale potom, když poznáme to jádro, půjdeme hloubš, tak je nemusí, nic... to být, nemusí to být pro nás. No. Ne, no, je to prázdný, je tam prázdný, ten člověk on vám nemůže nic nabídnout, než ten tvojí obal. krásu, ten hmm. obal, přesně tak. A to jsou sobci, takový lidi já <laughs> ale, ale mám jich spoustu kolem sebe, dávám jim záhul, aby, aby opravdu se ozdravili a to svoje srdíčko vlastně otevřeli. Oni ho mají zavřený z nějakých důvodů už od malička většinou, protože vlastně nehezký vztahy s rodiči a podobně. Tak vlastně z nich vyrostou takový lidi, kteří Oni milují sami sebe nejvíc, oni jsou pro sebe dokonalí, vlastně narcisové sobci, a oni toužejí po té lásce, ale oni ji neumí dát. Jo, i když se budou chovat fajn, s ním má příjemná zábava, jo, jsou na vás hodný, dá se říct, ale pokud se to netýká pro jeho dobro, tak on to dělat nebude. Mm -hmm. Jo, ale takový člověk, který. E má třeba špatný den, je smutný, nebo se mu něco přihodilo a vy zrovna máte dobrý den, a tak on se bude se radovat s váma. Jo, chce to sdílet, nebo naopak, to je to pravý. A když vám nebude rozumět, tak si dá tu práci, abyste mu to vysvětlili, abyste našli to porozumění jeden druhýmu. Teď se mi zjevuje symbol ohně. Začínám být napojený. Mm. Oheň je dvojtej živel. Oheň znamená dobro a zlo. Jo. A začíná vlastně, já cítím, že začíná se blížit asi 19. hodině, jestli se nemýlím. 18. 18. 18. Mm. Tak až bude 19. hodina, tak se ničí všechny špatné energie, všechno špatné. Já nevím, jako kdyby to zlo schořelo tak aspoň na 80%, co je na zemi. Tak to děkuji tam všem nahoru, to jsem ani nečekal. A nastane, nastane na chvíli čisto. Tak lidičky nebál se využít toho. Ono člověk nic neví, neucítí, že něco někdo vypustil, tak jako zásah nějaký. Nebo... Některý lidi, kteří jsou citliví, tak ano, vnímaví, nebo, mají, nebo poslouchají tu vnitřní intuici, tak by to měli opravdu jako pocítit. A kteří ne, nic se neděje. I tak vás ta láska pohladí. Láska je tady pro všechny, nejenom pro někoho. A hmm. už jenom úsměvem můžete pomoct tomu druhému. Já jsem právě slyšel, že zase rozvíjím další téma, jo? A jenom tak v rychlosti, že lásku každý v sobě máme, ale záleží, jaký v nás ten druhý probudí. Ano. Jo? Ano, to máš pravdu. Že najde ten klíč, asi, o kterým ty jsi no, mluvil, vlastně ano, on to odemkne a ono to v tobě proudí, že jo? Tak já ti moc chci poděkovat. Chci poděkovat i všem posluchačům a divákům. Samozřejmě tady v popisu videa najdete odkaz, kde můžete kontaktovat Elemíra a napsat, s čím by vám měl pomoct, chtěl pomoct a třeba se domluvíte, spojíte. Já vám moc krát děkuji všem. Přeju vám, ať vám víde, ať se vám splní to, co si každý přejete. A Bůh s váma. A přeju vám krásnou dnešní, lásky plnou, zajímavou, pro vás klidnou noc, protože vím, že budete mít o čem přemýšlet. A nezapomeňte. První myšlenka je vždycky pravdivá, ta druhá už klame. Tak se mějte krásně, opatrujte se mi a příjemný večer přeju. Naschledanou. Ahoj.